Čau, já jsem Dominik. Čau, já Eva. A už nějaký pátek bydlíme a cestujeme tamhle v tom nákladáku. A dneska ho společně budeme připravovat na naši další cestu. Přesně tak. Jdeme na No to! No a co je vlastně v plánu dneska? Dneska bychom chtěli přidat jednu velice důležitou věc, co máme na tomhle autě, a to je elektřina. Jo, je pravda, že s elektřinou jsme se nikdy moc nemazlili, takže tam máme nějaký resty a dneska tím, že jsme dodělávali nedávno klimatizaci a pořád jakoby zvyšujeme vlastně nároky na ten elektrický systém, tak ho chceme trošičku poladit, ať nevyhoříme ideálně. A bude to dneska teda makačka pořádná. Dneska bude 32 stupňů, tak se budeme pěkně potit. No, to je trošičku problém, že sice máme klimatizaci, ale aby jsme mohli tu elektřinu předělat, tak bude muset všechno odpojit, takže se asi trošku budeme pít, no, tak uvidíme. No a nejdřív vám teda ukážu, jak vypadá náš energoblok aktuálně. Připravte se, moc se nelekněte. Vítejte v naší garáži. No a nejdřív si v krátkosti řekneme, co tady vlastně všechno máme, pak si řekneme, co je na tom špatně a pak si řekneme, co s tím uděláme ideálně, pokud se nám to teda povede. Takže máme tady dvě LiFePO baterie. Tahle je novější, má 340 Ah, tahle je starší, má 200 Ah, takže dohromady máme 540 Ah. Pak tady máme dva solární regulátory. Každý je vlastně napojený na jednu tu baterii. Tohle je napojený na tu novější baterii, na tu větší. Tady ten starší je napojený na tu starší baterii. Každý vlastně má, tenhle k sobě má připojený ty dva nový soláry, který jste možná mohli vidět v minulém videu, který jsme kupovali nový. A tohle, ty nový soláry mají každý 500 W, to znamená, že to je 1000 W a tenhle na sobě má napojený momentálně jeden 270 W solár. Pak tady máme tenhle měnič napětí na 230 V. Na 230 V vlastně tolik moc věcí nepoužíváme, máme to na nějaké nabíječky, na notebooky a takovéhle věci, plus teda na lednici, to je jediná větší věc, co vlastně používáme na těch 230 V. Pak tady máme Orion DC-DC nabíječku, která nám vlastně umožňuje ty baterie nabíjet za jízdy přes motor. A pak ještě k té DC-DC nabíječce tady máme vlastně zdroj, který je normálně na 230 V a převádí se na 24. A když stojíme někde, tak ho vlastně používáme k tomu, aby jsme skrz ten Orion mohli nabíjet vlastně ty baterky ze zásuvky. A to je víceméně všechno, co tady máme. A teďka, co je s tím špatně, nebo co bychom chtěli změnit. Tak první věc, co je určitě špatně, co jste si i všimli v minulých videích a někdo to tam psal do komentářů a samozřejmě měl pravdu, je to tady ta stěna. To znamená, je to prostě nějaká normální překližka a vzhledem k tomu, že tam teďka začínají běhat už docela vysoký proudy a začínají se prostě ty jednotlivé komponenty prostě se zahřívají, tak chceme určitě vyměnit tady tu desku za Cemvin, vlastně desku, která je žáruvzdorná, je přímo na tenhle účel určená. Takže to je první věc, kterou uděláme. A když už se do toho budeme pouštět, tak jak vidíte, cable management je tady jakoby velký průser. Vždycky jsme to tady tak nějak prostě postupně přepojovali. Oni ani ty kabely nemají moc kvalitně nakrimpovaný očka. To možná ani moc nenatáčejí, protože to je jakoby další velký fail. To jsem tehdy dělal nějakýma vlastně kleštěma, který k tomu ani nebyly určený, takže to na tom výsledku jde vidět. Teďka jsme si na to pořídili konečně pořádný hydraulický kleště na ty krimpovací očka, takže to je jedna z věcí, co chceme udělat, komplet překrimpovat kabely. Když už to budeme dělat, tak se je pokusíme jakoby zakrátit vždycky na tu požadovanou dílku a nějak ideálně hezky si to tady udělat prostě na té stěně. Další věc, co tady je špatně, tak jsou tady ty levný čínský, to jsou vlastně DC, jsou to jako jističe prostě.
který se ukázalo, že nejsou moc kvalitní. Oni se hodně, proto to tady mám i teďka odhalený, protože jak jsme pořizovali ty nový soláry, tak jsem tady chodil s teploměrem a měřil jsem to. Oni se prostě hodně zahřívají na těch vstupech a výstupech. Takže minimálně tady na tom velkým regulátoru ho chci určitě ten jistič vyměnit za nějaký kvalitnější, který tam mám připravený, prostě klasický DC jistič, který doufám bude lepší. No a další věc, co chceme udělat, my máme vlastně teďka ty dvě baterky, jsou jako dva oddělený systémy. Půlku auta, třeba na tomhle máme klimatizaci a topení a na tomhle máme nějaký světýlka, nějaký menší věci. A je to vlastně v něčem docela takový nepraktický, protože nevyužíváme maximálně obě ty baterie. Takže bychom je dneska chtěli vlastně propojit a udělat z nich jednu velkou baterku, která se bude moct, budou se nabíjet prostě dohromady, prostě to bude mít spoustu výhod, protože třeba teďka, když chceme nabíjet přes ten Orion, tak buď nabíjím tu malou baterku nebo tu velkou, nemůžu nikdy nabíjet v obě zároveň. Nebo třeba, když je plně nabitá ta velká, tak ty velký soláry mi nemůžou dobíjet tu malou, která je třeba povybitá. To znamená prostě ve zkratce, chceme z těchto dvou baterek udělat jednu, takže je vlastně propojíme dohromady a když se do toho budeme pouštět, tak tady předěláme právě ty pojistky, mám připravený jednak ty jističe a tam, kde nejsou potřeba vlastně ty, na některých místech máme ty jističe, kde vlastně nejsou potřeba, tak tam dáme klasický ty MIDI pojistky. A to je asi víceméně všechno, co nás čeká a teď se do toho konečně můžeme pustit. Už trošku z toho mám. Tak a první věci. Vole. Jo, a už to mám smíšený pocity, protože sice doufám, že na to mám jakoby koupený všechny ty díly, co potřebujeme, ale mám pocit, že to vůbec nemám jakoby promyšlený, jak tam ty věci budu umisťovat a budu to tam dávat random a myslím si, že to vylepším a bude to super stejný bordel, jako je to teď, ale uvidím. Snad ne. A tu jednoduchou část máme skoro hotovou a to je to všechno rozmontovat. A teď přichází ta složitější část, dát to všechno dohromady a hlavně to dát dohromady včas, protože jsme si právě uvědomili, že jsme si odpojili samozřejmě i vodu, prostě všechno. Všechno. Takže až tady bude těch 35 stupňů a bude mít žízeň, tak nás to aspoň namotivuje k tomu to rychle znova připojit všechno. Jo. Tak. A už tady přiděláváme žáruvzdornou desku, akorát jsem nějak naivně myslel, že se do toho budou dát střílet vruty rovnou, ale musí se to předvrtávat, což nám opět trošku komplikuje práci, ale tak nejsme lenoši. A teď přichází další velmi důležitá část a to jsou tady ty busbary, což bude vlastně takový středobod tady toho energobloku, protože to bude se starat o to, aby ty dvě baterky byly propojené a všechno ostatní už bude napojený pak na ty busbary. Akorát, že my tady máme třeba, tady to je kabel vlastně od té klimatizace, který má nějakou omezenou dílku. Pak je tady kabel od toho Orionu, ten má taky nějakou omezenou dílku, takže je musíme nějak chytře umístit, aby nám to pak celý vyšlo. Busbary mám chycený, řídím se klasickým pravidlem nějak to tam dej a měř až později a doufej, tak uvidíme, jestli to vyjde. A teďka už v podstatě to jako můžeme začít celý propojovat, nebo možná si tam dám ty regulátory, asi si prostě začnu chytat do zdi všechny ty jednotlivé zařízení a pak je teda začnu teprve propojovat. Nebo nevím, jak byste to dělali vy, elektrikáři, já to dělám poprvé, uvidíme. Tak a já tě s obědu. Mňamina. Bohužel tady máme fakt strašný vedro, takže jsem chtěla tady nějakou směs, pěkně čínskou. Chcípám na vedro a na ruce, ale myslím, že tohle mě určitě posilní. Tak a ty nebudeš jíst? Ne. Tak jo. Tak dobrou chuť. Dobrou chuť. Makáme. To je pohodička. Po asi hodině práce nám došlo,
že tady vlastně máme světlo, že se tady nemusím svítit tou bludičkou, protože je tady nějaký random okno, neptejte se mě proč. Já myslím, že tady byl psí pelech kdysi dávno, ještě když to měl jiný majitel. No, a já se teďka snažím tady vymyslet, jak to všechno umístit tak, aby z toho zase nebyl totální bordel, ale moc se mi to nedaří lidi. Myslím, že to bude trošku zase na punk, ale tak co jste čekali? Klasika. Podle mě od posledního záběru se tady vůbec nic nezměnilo, ale uplynuly tak 2 hodiny. Jsem bezradný. Ale teďka každopádně tady mám připravený tady ty držáky na MIDI pojistky a takže si připravím 2 tady, tak abych mohl ke každému připojit jednu tu baterku. A pak nevím, co dál. Uvidíme. No, a jestli se trefím, jestli se netrefím, tak si teďka vyzkoušíme poprvé správně nakrimpovat očko. Takže jsem si tady takhle obnažil kabel, navlíknu ho do toho očka. Tady nezapomenout, důležité, dát smršťovací bužírku, aby jsme to pak mohli takhle pěkně zakrýt. A teďka přijde ta hlavní magie. To je tady náš nový kus nářadí, což jsou tady tyhle hydraulické kleště, které jsem v životě nepoužíval, ale myslím si, že by to mělo být celkem jednoduchý. Myslím, že to tam takhle dáš. A jak to myslím? Že už to je asi? Nevím, jak moc to mám. Jako úplně. Tak, já to zkusím povolit teďka. Ty krása. To? To ber. To ale moc to nedržíme, přijde. Jako obvykle se ukázalo, že krimpování kabelu je těžší, než se zdá. Co jsme s tím bojovali, máme zatím tyhle 2. A konkrétně bojujeme s tím, že nám přišlo, že nám ty očka vykluzují z těch kabelů. A myslím si trošku, že to je tím, že máme možná nekvalitní kabel, protože je sice uváděný, že má 16 mm ty vlákna. A myslím si, že je trošku hubenější, takže to v těch okách plave a prostě je těžký to fakt úplně tady bejčím dupu na to, abych to tam nějak vůbec zakrimpoval. No tak uvidíme, jestli to bude držet. Tohle byly podle mě ty nejsložitější kabely, protože jsou krátký a ty jsou ty, které připojíme pak k těm pojistkám. A teď nás čeká už jenom pár dlouhých. No a vevnitř už je fakt na umření, takže jsem se tady na pár kabelů rozhodl přesunout ven. A možná jenom tak pro zajímavost dám vám jednu radu, pokud se do tohohle budete pouštět. Nechte si ty kabely od někoho nakrimpovat. Je to mnohem náročnější, než jsem čekal, ale kdybyste se do toho přece jenom chtěli pustit, tak nářadí je půlka úspěchu. My tady nemáme úplně ideální, ale budete potřebovat nějaké štípačky, kterými budete ten kabel takhle stříhat. Pak budete potřebovat nějaký kleště, kterým to slíknete. Já tady mám takovýhle, taky nejsou úplně jakoby ideální, ale docela to s nima jde. Jak je to větší kabel, tak se to dá. No a v neposlední řadě, a to jsou teda mimochodem ty nejdražší, stály nás asi 5 kg, koupili jsme je na Allegru od Poláků a jsou to takovýhle ty hydraulické krimpovačky, kde máte vlastně vždycky takhle očka na různé velikosti kabelů. Konečně máme připravený všechny kabely na to, aby jsme propojili baterky s těma busbarama. Máme tady připravený pojistky, zatím teda jenom jednu, druhou tam ještě připojíme, ale kabely na to už máme. A teď se můžeme pomalu pustit do instalace ostatních komponent, nebo od těch komponent, ke kterým budou připojený solary. Takže teďka si jako první dáme tady ten nový MPPT regulátor
A aby to bylo opravdu odborně provedeno, tak tady mám připravený distanční podložky, jsou teda jenom půl centimetrový, ale asi lepší než nic. Ono mimochodem ten distanc tvoří i vlastně tady ten chladič, ale i tak to ještě o ten kousek odsadím, ať je tam lepší proudění vzduchu. Takže to tam dáme jako první a pak to tam našviháme, uděláme ještě asi 1000 kabelů a už to bude skoro hotový. Začínám mít pocit, že bychom to dneska fakt mohli nějakým způsobem zázračným stihnout. To vypadá, že se tady celý den jenom válím, ale není tomu tak. Všechny zařízení tady už máme snad připevněný a teď už to jenom popropojovat. Já už nechci. Ale musíš. Bojuj. A po celém dni tady trápení s kabelama, tak to máme konečně zase připojený. Klimatizace je puštěná, protože jsme se tady pekli ve vlastní šťávě. Jak můžete vidět, tak ještě nemáme připojený měnič napětí a ještě nemáme připojený ten Victron. Ještě je tady spousta věcí, co se musí dořešit. Tady ještě patří pojistka mezi regulátor a ten busbar. Mezi druhý regulátor to stejný. Nicméně, přátelé, myslel jsem, že to zvládnu za den, ale ukázalo se to jako dost naivní představa. Takže ještě budeme na to muset pokračovat zítra a navíc mi tady, jak jsem se učil krimpovat, tak mi nějak nevyšly ty očka, nebo nevím, jestli jsem špatně počítal, a nebo jsem některý zničil. Každopádně mi došly a jsem za to rád, protože už toho mám dost, ale myslím si, že je to na dobré cestě. Krásné dobré ráno, pankáčové, je asi 7:30 hodin ráno. Eva šla dneska na brigádu, hlídá takového chlapečka, aby přivydělala nějaký penízky na naši další cestu. I v tom, bohužel, bohu díky, počívají přípravy. Já jsem vyvenčil tady tu sličnou slečnu. No a teď, než se taky vrhnu tamhle ke svému pracovnímu stroji, tak ještě než se rozjede sluníčko, protože dneska má být asi 35 stupňů a chci otestovat systém na plný výkon. Mám tady připravený tenhle DC jistič, kterým nahradím ty šitový čínský. Takže teďka dám zatím na ten velký solární systém, abych ho vyzkoušel, plus zapojím ten malej, aby jsme mohli už dneska brát energii ze sluníčka zase. Tak jdem na to. Tady je bordel teda, ale co si budeme povídat, musím přiznat, že jsem úplně rozbitej po včerejšku. No a jinak já jsem včera se bál, že nás jakoby vypeče vedro při té práci. To bylo takový, že jsem si říkal, že se tady budu píct, ale v tom mě nakonec zachránil větrák. A normálně se ukázalo, že nejhorší nebylo vedro, ale nejhorší bylo, jak je tady člověk takhle skrčenej, pokrčenej a tyjo, když je tady člověk celý den, tak úplně jako to není tak příjemná pozice, no, jak by se mohlo zdát. Takže tak. A ještě někdo v minulém videu psal, že máme špatně zvolený průřezy vodičů. Ty jsme mimochodem použili víceméně původní. Myslím si, že jsou dostačující. Používáme průřezy, myslím, že největší průřez máme asi, to je podle mě třeba 32 mm, to je na měnič napětí. Mezi teďka tím novým regulátorem a baterkou, tak protože tam lítá 80 A, tak máme 16. Vím, že to je takový jako ta 16 by to měla zvládat, klidně by to mohla být teda 21. A pak vlastně mezi baterkama a busbarem máme taky 16. Tam je výhoda to, že tím, že jsou ty baterky propojený, tak je vždycky jakoby sdílený to napětí, který tam běží, nebo proud. A tím pádem by se to taky do nějakých těch 80 A mělo v pohodě vejít. Jako určitě to není na to, aby jsme naraz třeba měli zapnutou klimu a naraz, nevím, používali nějaký zařízení s velkým odběrem přes ten měnič, ale na to samozřejmě myslíme a jako chápem, jaký jsou limity toho systému. I když možná časem jako vím, že by tady taky 21 by tomu slušely víc mezi těma baterkama a busbarama, ale zase bych měl, oni tady jsou, bych prostě válčil s velikostí těch ok a další věci, takže jsem to nakonec udělal takhle. Tak klidně
klidně mi zasprdněte do komentářů, jestli vám to přijde nedostačující. Ale myslím si, že co jsem tak zjišťoval, tak na ty proudy by to tak nějak mělo odpovídat, co tam běhá. Druhý jistič už máme taky namontovaný. Visí tady teda jak Tarzan na vyzkoušení, jestli to bude hřát míň. Potom tady na něj mám připravenou dinlištu, budu muset vymyslet ještě kam ho dám. Každopádně jdeme zkusit, jestli to běží. A vypadá, že už tam něco teče, takže dobrý. No, ale jsem hlavně zvědavý, co to udělá s tím zahříváním. Ale zatím vypadá, že dobrý, ale ono je fakt ještě docela brzo. Kolik tam teče zatím? Nějakých 10 ampér jenom, takže ono se to možná ještě bude zvyšovat a vypadá, že to roste. Tak uvidíme. No a kromě toho, že se to celý musí nějak učesat, domontovat tady všechny ty pojistky a takovýhle kravinky, tak se ještě musí zapojit teda měnič napětí a Orion. Myslím, že další na řadě bude ten měnič napětí, protože ten Orion vlastně používáme jenom za jízdy. A zatím nikam nejedem, bohužel. A nebojte se, sice jsme správný pankáčové a většinu věcí bereme na lehkou váhu, ale zrovna elektřinu se snažíme brát docela vážně. Takže teď už je odpoledne a já se tady pomocí infrateploměru snažím proměřit nějaký ty nejpalčivější body, kvůli kterým jsem to vlastně i začal dělat, protože jak jsem říkal, fakt teďka tím, že máme tu klimatizaci, máme výkonnější solary, tak se to přece jenom hřeje o něco víc než předtím, ale co jsem tak projížděl, tak ty teploty jsou celkem v normě. Nejvíc se zahřívá určitě tady ten nový regulátor, který taky nejvíc pracuje, právě jim protéká asi 45 A, takže ten má kolem 45 stupňů. Pak další problematický místo byl vlastně tady vstup do toho regulátoru od solaru, kde jsme vyměnili tady ten jistič. Tady ta pojistka, co tam byla předtím, tak to bylo úplně žhavý, že se na to nedalo sáhnout na tom vstupu. To mělo fakt přes nějakých 67, skoro 70 stupňů předtím, když jsem to měřil. Tady to je úplně studený teďka, to je jako hustý, že se to fakt takhle změnilo. No a potom další teďka je asi nejvíc horký místo tady to, kde vlastně to jsou kabely od té klimatizace. A je to tady kolem té pojistky a tam to má zase kolem nějakých 50 stupňů, což jakože není to ideální, mohlo by to být méně horký, ale jako jsou to, myslím, že jsou to taky 16 kabely a je to, co tam měl prostě výrobce, no, tak já doufám, že to bude v pohodě, ale teďka to jede fakt jako několik hodin, to jede na plný výkon ta klimatizace, protože je pěkný vedro. To teda 35 stupňů venku. No, jinak jsem doufal, že se celá tahle akce vejde do jednoho videa, že vám to tady ukážu, jak to tady máme krásně předělaný. Jako, myslím si, že už teďka, když se tak podíváte, tak to docela prokouklo. Sice nás tady čeká ještě spoustu práce, ale obávám se, že by to bylo dlouhé a nudné video, kdyby to bylo jenom o elektřině. Takže my se jdeme posunout na něco dalšího. A co budeme dělat teďka, Bobino? Teďka jdeme něco tisknout. Co tam koumeš? Tady chci vyhodnotit soutěž. Jo? Jo. Tak jdi na to, bejku, uvidíme, kdo vyhraje. Tak je. Počkej, to jsme vyhráli my. Tak to je docela vtipný. Takže Jdem si udělat trička. takže se omlouváme a asi si jdem natisknout tričko sami sobě. Ne, dělám si srandu, ale je to teda vtipný, že to vybralo zrovna nás, tak to zkusíme znova. Pojď. A vítězem se stává Kick-S kamera. Tak ti gratulujem, Kick-S kamera. Doufáme, že máš tak Kick-S kameru jako my. A napiš nám buď na Instagram, nebo klidně tady na YouTube do komentářů, jakou velikost chceš trika, jakou barvu a adresu. Tu nám teda asi pošleš pak do zpráv. No prostě nám asi napiš na Instagram, to bude nejjednodušší a domluvíme se tam. Jo.
Tak jo. A nebo nám napiš do komentářů třeba svůj Instagram a my se ti ozvem. Tak gratulujem. Co tam chystáš zase? Jdeš rozbalit tady naši pojízdnou tiskárnu. Přesně tak. Dneska, ať je změna, tak místo kuchyňské linky využijeme tady náš stolík, protože v kuchyni je trošku nepořádek pořád. Trošku nepohodlná tam. A tentokrát si od nás objednala zase mikinu, naše faninka Karolína. A jestli se nepletu, jestli si to jméno pamatuju dobře, tak je to holčina, se kterou jsme se potkali snad hnedka druhý den, co jsme se vrátili z naší poslední cesty do Čech. Tak jsme si šli sednout do kavárny, objednali jsme si tam kafe. A mojito? A mojito někdo. A když nám ho slečna nesla, tak mi přišlo, že se na nás tak dívá zvláštně. A nebo prostě, že tak se na nás usmívá. Říkal, asi má dobrou náladu. No a pak, když jsme šli platit, tak se ukázalo, že nás Karolína sleduje. Říkala, že si s přítelem taky staví dodávku. Tak vám každopádně moc fandíme a jdem ti teda teďka natisknout tu mikinu a Snad se to povede. snad se to povede, ať máte nějaký hezký kousek oblečení na cestu, až auto dostavíte. Tak my držíme palce vám a vy teďka držte nám. Tak jdem na to. Karolína si vybrala klasickou červenou pankáčovskou mikinu. Tak jdeme na to. Jdeme. Pěkná barva. Tak, uběhlo asi půl hodiny a vždycky na tisku je nejtěžší vždycky umístit tu šablonu, tak jak nám to připadá správný. A tady tím, že tam mikina je S-ko, tak je těžký tu šablonu tam vůbec jakoby umístit tak, A tam držela pořádně. aby to dolejhalo. Tak a teďka přijde ta lehčí část a to je dobře, tak možná to tak lehký nebude. Tak, Chci se otevřít? ne. Tak zatuhlo. Tak. To vyjde, anebo ani ne. To začíná nám docházet barva, budu muset koupit novou, se mi zdá. To je vždycky hrozný adrenalin, ale Tak jeden pokus. máš jenom jeden pokus, no, ale docela se nám daří. A mikina pro Karolínu je na světě. A teď ji ještě dosušit horkovzdušnou pistolí. A Zabalit a poslat. Kdybyste chtěli, abychom vám taky něco natiskli ve videu, tak se můžete podívat na trackpunks.cz, něco si tam vybrat a objednat a my vám to natiskneme třeba v dalším videu. Ale určitě berte na vědomí to, že když si to objednáte, tak nám to bude minimálně třeba týden trvat, prostě to nějakou dobu trvá, je to nějaký proces, je to vlastnoručně vyrobený oblečení, tak s tím počítejte. Ale každopádně všem, co si objednali doposať, tak moc děkujeme za podporu, mega nás to baví, vážíme si toho.